El chanta de Melato, Chiso Seru. Role zadáka je dneska opravdu důležitá, ale jedna vybrala sedmičku, teď holky, když se dají dohromady, tak by se to mohlo povést, pozor, že by se měli jeden platný čas, držte palce, a je na to dobrý čas, zatím, ale teď to uteklo, teď to tele si řeklo, že ne, otočej ho, otočili, oddělili si ho, uvidíme, musí do něj teďko, a znova mezi, sebe nebo na stěnu, pozor na rozhodčího, neberte ho sebou. Jestli mě slyší majitel nebo majitelka koně v boxu strakatýho, bílýho, světýho koně, tak potřebuji s ním mluvit. Majitel nebo majitelka, co má ustájenýho koně. Tak holky, tlačej. Vypadá to, že by to teď mohlo, ale ne, je to prožuklíka. Takže to vyjel o metr dál s tím to bylo to tam dostalo. Už to vypadá, ano, časový limit, bohužel.